Kdyby s tou informací David Hovorka přišel až dnes, možná bychom ho podezírali z toho, že je to aprílový žertík, ale není. Davide, vaše kariéra fotbalová aktivní opravdu končí. Zajímá mě přesně den, hodina, minuta, vteřina, kdy jste si řekl, já končím. To asi nejde úplně říct na přesný čas. Tohleto rozhodnutí nebylo vůbec jednoduchý. No i celkově teďka je to dost na mě emočně jako náročný. To rozhodnutí nebylo fakt lehký, ale vzhledem okolnostem, který se mi teďka, nebo děli to zranění, bylo to fakt dlouhý. Sám za sebou jsem musel projít různýma překážkama a jsem rád, že jsem to udělal. Přemlouvali vás trenéři a spoluhráči, abyste si to ještě rozmyslel? Jo, někteří jo, ale z většiny jako jsem dostal velkou podporu. Je to fakt, až jako tomu sám moc ani nevěřím, jak se to všechno stalo. Teďka se mi otevírají nové možnosti a jsem rád, že ji mám a můžu jít dál, takže jsem za to moc rád. Když jste u těch nových možností, já jsem slyšela, že u sportu zůstanete, ale ne u fotbalu, tak co je na tom pravdy? To já úplně přesně nedokážu teďka říct, jako fakt je to teďka čerstvý, teď jsem si chtěl uzavřít jednu kapitolu, která trvala fakt dlouho a já teďka jsem, už tím, že jsem to tak řekl a prostě si jít dál, začal jsem studovat, baví mě to a chci se v tom jako posouvat, dostával jsem možnosti tady na Slávy výhledově nějak fungovat, takže já jsem sám na to zvedej, kam mě to dovede a těším se na to. Jaké bylo rozloučení v kabině, hodně emotivní? No celkově, jako je to fakt teďka hrozně těžký něco smysluplného tady říkat, protože se to ve mně hrozně mele, jako musel jsem pak odejít, protože jsem měl fakt na krajičku, jak v kabině, abych fakt něco za sebe dokázal, jako něco říct. Ale je to fajn, chci si to fakt užít, aspoň je taková zpětná vazba, je to super. Jaké plány do budoucna tady máte a co kdybychom vám hodili laso my z O2 TV Sport, že byste k nám šel dělat experta? Experta to úplně nevím na co, ale ne, to je fakt všechno. Já teďka si chci odpočinout, protože to v těmu musím prostě vrátit. Já jsem si to neuvědomoval, ale prostě dostal ho fakt záhul. A teďka se určitě chci odpočinout a nastartovat do další etapy, takže já fakt nevím, kam mě to hodí, ale určitě u toho sportu mám ho rád, mám rád pohyb a je to super, takže uvidím. No uvidíme, jestli Davida Hovorku třeba náhodou neuvidíme v našem vysílání. Davide, děkuju. Díky moc.